Nacházíme se vedle zlínského vlakového nádraží před barem Monaco. Pojďte se s námi podívat, jak vypadá uvnitř. Dveře tu mají otevřené 24 hodin denně. Starousedlíci si jistě pamatují hostinec Monaco z dob Tomáše Bati, který hojně navštěvovali továrníci i studenti. Ten dnešní ale stojí o pár metrů dál. Stojíme tu s Tonym, který tu už nějakou dobu pracuje jako hospodský. Tony, co může Monaco nabídnout hostům? Tak náš bar může nabídnout hostům, že je tu fotbálek, je tu herna, je tu alkohol, zábava, dají se domluvit nějaké soukromé akce a hlavně jsme non-stop, že jo? Čím si Monaco získalo vaše srdce? No, chodil jsem tady od roku asi 77 minulého století. Jak se hosti vypořádali se zákazem kouření? Akorát si lidi potřebovali zvyknout, že jo, tak jak u všeho. Je to zákon, tak se tím prostě musí řídit, že jo. Kouří se venku a přesto nejde vlak. Pro televizi Neon Denisa Henzlová.